V dnešním videu budeme rozvážet zásilky. Zahrajeme si totiž tuhle minihru, která se jmenuje Cartwright Delivery Service. Tak jo, jsme in-game, tohle jsem já a máme tady nějaký hodně dlouhý koleje a tady někde bychom si měli vzít vozík, ok, interactnem, dáme Ečko, držím to a máme tady vozík a teď když do něho nasednu a držím šipku dopředu, tak prostě jedu. A tady máme balíček, ten se nám teď dá do toho vozíku a náš cíl je v téhle minihře ten balíček odvízt vždycky na požadovaný level, jo, takže teďkon upřímně nevím, kde je náš level, možná sem ho musíme dovíst a mělo by tady těch levelů být víc, každopádně tenhle kopec nám nejde moc vyjet, takže půjdeme trošku dozadu a pořádně se na ně rozjedem, jo, já se totiž snažím jet pomalu, aby jsme nevypadli, oni tyhle ty minihry jsou docela těžký s těma kolejma, pojď jeď Dodo! Zase. Takže chce to velký rozjezd, jo. Jsem se zase vrátil sem, kámo. Dobrý, rozjedeme to odsud. Tady dole vidíme i naši rychlost, teď jdeme 34 jsme i jeli a let's go, dali jsme to paráda. Tak jo, teďkon to už držet nebudu, protože teďkon podle mě je dobrý jet pomalejc. Takovýhle zatáčky jsou docela složitý. Jedem, tady nám to něco píše na ceduli, co to píše? Underpass, ok, to nevím co znamená, prostě asi, že tady ten sešup dolů, takovej malej. Ok, nice, máme teďkon druhý balík, nice, už jsem se bál, že tohle nevyjedem ty kokos, a tady tohle taky bude vo hubu, takže musím se snažit, abych nevypadl, tady máme teda jet pomalu, a tady máme, ukaž, počkej, když pojedu, tak, aha, tak to jede sem, takže musím odsouvat, máčknout Ečko, tak a teď si tam tady dali ty koleje, že pojedeme rovně, parádička, tak pojď jedeme, kámo, teďko budeme muset jet s tou spirálou až nahoru. Už já nesnáším v těch minihrách tyhle spirály, ty jsou hrozný. No a nevím, jestli mám jet pomalu nebo můžu i rychle, jo, protože se bojím, že se rychle rozjedu a vypadnu z té dráhy, jo. Hoši, ono se to nezdá, jo, ale v těchto těch minihrách fakt hodně vypadáváte z těch kolejí. Tady máme další balíček. Nevím, jakoby, jestli za ty balíčky něco dostanu nebo tak. Počkej, co? Aha, tady je výtah, kámo. Kdybych jel na tam tu druhou kolej a počkal tam, tak by mě ten výtah vynes nahoru. To jsem nevěděl. Aha, no nevadí, hele, už jsme stejně v polovině tohohle. Tady máme další balíček. Kam se dá? Dá se nahromadu mezi tamty? Ukaž? Jo. A tady tohle je možná už ten konec. Nejsem si ale jistý upřímně, jo, jestli tady tohle je ten konec, protože je to na levely, jak říkám, jo. Takže by bylo dobré, kdybychom se aspoň dostali do prvního levelu v tomhle videu, ale myslím si, že bychom se tam dostat měli. A je to někde tady, že jo, už. Tady vidím už tenhle ten level. Tak, let's go, spirálu máme za sebou. Tak a co to tady ukazuje? Go fast? Hej, já nevím, jestli mám tomu věřit, kámo. Já tomu nebudu věřit, já pojedu pomalu prostě. Já tomu nevěřím, kámo. Hej! Proč jsem vybouchl? Proč jsem vybouchl? My jsme byli kousek od dalšího levelu. Víte co, já tady koupím za 100 robuxů, že se mi skipne jeden level, jo, jako kdyby jsme ho dojeli, i když jsme ho nedojeli. A to nevadí. Tak jsme tady. No jo, a to je ten, jak jsme viděli, no uši. Tady jsem prostě umřel. Každopádně, tady jsme na dalším levelu, vezmeme si tady zase vozík. Co tady je? Jo, aha, my tady sbíráme nějaký skóre a já mám nula. Já když jsem totiž převezu ty balíky, tak je mám dát sem a dostanu za každý balík 200 pointů. No já mám 0 bodů, protože jakoby trochu jsem to podělal, no. Tak hele, vezmeme se tady do našeho vozíku a jedem. Lol, dokonce na tomhle levelu můžete jet s kamarádama, hustý. A nevím, jestli mám jet pomalu nebo rychle. Da, tak tohle, tohle bylo docela GG. Musím říct, že to vypadá docela těžce. A počka, on se to nějak otáčí. Aha, ok, to je docela důležitá informace, že to teď vím, že se to nějak otáčí. A podle mě tady musím jet pomalu, že jo? Jo, a tady nějak zastavit, ono se tady otočí dolů, je. Otáčí se to dolů, tak jo, já držím šipku dozadu, ty koko, sledujte už, jak tady na tom jsme. Tak jo, a teď bych asi mohl jet, co? Jo, jedem, nesmím to přepálit, musím pomalu, brzdím, nechci vyletět z dráhy, nechci vyletět, kámo. Ale nice, nevylítáváme, což je dobrý, tady nějaký bump, takže tady musím pomalinku. Ty koko, sledujte to tady už na ty koleje, jak jsou vroubkovaný. Tady kdybych jel rychle, tak je to GG, každopádně máme už jeden balík. Tady je druhý a tady je rovnou třetí. Parádička, tady je nějaký kanon, kámo. Doufám, že nás nesejme. Já zase nechci chcípnout prostě. Já vím, že tyhle minihry, kámo, s těmahle vozíkama jsou docela těžký, jo. Ale chtěl bych se v dnešním videu aspoň někam dostat a neutrácet tady robuxy. Abych prostě jakoby víte co. Chci se tam dostat poctivě. Máme už docela dost balíků tečko na tom levelu 2. A tady to je zase spirála, kámo. Já nevím, proč lidi dělají ty spirály, ty jsou úplně hrozný. Mezi tím, co jedu nahoru, tak si zkontrolujte, že tady máte odběr, protože strašně málo lidí tady má odběr, takže kámo, dej odběr, budu strašně moc rád. Videa vycházejí každý den, takže ten odběr se tady vyplatí. No a my jedeme nahoru. A už jsme skoro nahoře. Let's go, poslední kámo, otočka tady a budeme nahoře, paráda. Let's go, tady musíme pomalinku, pomalu. Kámo, tady by někde. Jo, tady je ten další level asi, myslím, nejsem si jistý upřímně. Počkej, co je tohle? Kámo, tohle je zase nějaký otáčení. Hej, proč se to otáčí na tuhle stranu? Co to je? Kámo, hej, čekal jsem všechno, jo, ale ne tohle. Brzdím. Nice. Tohle se taky podle mě nějak otočí. Cože? Kámo, to jsem teda
nečekal, čekal jsem všechno a tohle fakt ne, já jsem si myslel, že to je GG, že tenhle level nedám. Počkej, tady ty balíky do toho nabůraj, ne? Ne, aha, okej, okay. Balíky jsou průhledný, to je dobrý, aspoň se mi neschodí takhle snadno. Ty kokos, ale, aha, tady vidím ten level, hoši, vidíte, možná dáme teď poprvý level. Ty kokos, a tady jsou ty kanony, ne, prosím, ať mě netrefí ty kanony, prosím. Nice, kanony jsme dali a tady, no, no brzdi, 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 brzdi. Yes, teď mi to teda zase dolů, že jo. Kámo, a tohleto, sledujte, jak tohle mám dát. Já teda doufám, že to dám, když pojedu fakt pomalinku. Nice, hodně dobrý. Dodo, prosím, dali jsme. Kámo, ne, nechci vypadnout, nechci letět dál, nechci dál. Pojď pozadu, pojď dolů, pojď. Zpátečku, hoď zpátečku. Nice, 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 nice. Yes! Dali jsme poctivě aspoň jeden level v téhle minihře. No teď, když dám Ečko, hej, jak tam dám ty? Aha! Něco se stalo? A dalo mi to body? Mě to nedalo body! Mě to nedalo body žádný! Já mám 0 bodů v téhle minihře! Mně zmizelo auto a ty balíky jsem sem nějak nemohl dát, kámo, mačkám Ečko a nic se neděje. Kámo, to si děláš srandu, no. Tohle nevadí, jakoby aspoň jsme na dalším levelu. No nic, vezmeme si tady teda další vozík, naskočíme do něj. Máme tady teďko nějaký auto, co se tady jezdí, takže to musíme natajmovat, asi aby do nás ty auta nenabourali. A teďko, no, jestli dojedeme zase do dalšího levelu, tak už přísahám tam ty balíky nějak dám, zjistím to nějak, jak se to dělá. Každopádně, kámo, za náma jsou ty auta, takže musíme rychlejc. Nice. Kámo, ale počkej, ne, moc rychle, já jsem je naboural. Tak jo, tady máme ty auta. Ukazuje nám to teďkon červenou, takže teďko... Kam padaj. Ukazuje nám to červenou, ale já bych to možná i tak projel, hele. Protože tady žádný auta teď nejedou, já to projedu. OK, projeli jsme to. Pohoda. Nic se nestalo, to jsem rád. Já jsem se bál, že třeba vybouchneme, nebo tak. No, teďkon to ukazuje zase červenou, ale zase to projedem, proč ne? Oh, ty koko. Ne, ne, to už jsme byli kousíček. Tady jsme předtím vypadli, jo, takže musím fakt opatrně už je, abych po těchto z těch bumpech nevypadl. Vypadá to, že to máme, ty kokosa, za náma jeli ty auta, ale mě sejmuli. Snad to teďkon dáme, ty jo, já nechci zase vypadnout z té dráhy, to je hrozný pocit. No a počkej, co tohle je? Co mám jako dělat tady, kámo? Hoši, pojďte se, jak to vypadá. Podle mě to je třeba nějaký neviditelný, ne? To mi neříkejte, kámo. Hej, já s tím pojedu normálně, pomalinku. Co se stane? Já se bojím. Kámo, ono to je fakt neviditelný, já jsem to typnul, já jsem si říkal, že to není možný, aby prostě jsem tady nějak vypadl. A jo, a tady je vlastně ten balík, co jsem si mohl říct. Jo, a tady už je ta trať. Let's go, kámo, já jsem se fakt bál, už nebudu kecat. A nice, jsme tady, parádička. Tak jo, snad to teď dojedeme do konce pěkně, hele. Tady by měl být už docela kousek od nás ten další level, takže snad to jako zvládnem. Kámo, musím fakt pomalu, jo, já nechci vypadnout, jsem fakt blízko od mýho cíle. Sledujte to, tady je už další level, sledujte, jaký kousek. Kousíček jsme od něho, úplně mini kousíček, kámo. Už jenom jedna překážka před náma, ale vypadá jako docela nebezpečně. Tohle mám jako věc rychle. Ty kokos! To jak rychlej jsem! Kámo, a teď pomalinku, pomalinku, Dodo, pomalinku, pomalinku, pomalinku. Jo, klidně se tady zastav, pohoda. Uklidni se, nechceš vypadnout, nechceš totiž zase se vracet, kámo, na začátek tohohle levelu, nechci, to fakt nechci. Takže pomalinku, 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 yes, jsme tady, a teď když, yes, už se nám to sem dalo, let's go, shit, doručili jsme tady nějaký zásilky v téhle minihře, 7 balíků, kámo, máme 4200 pointů, let's go, já si myslím, že by to mohlo být všechno pro tohle video, dejte like, odběr a mějte se, čus.